Ne, Ondro! Pojďte, jdeme do kuna, jdeme, vrátě se! Nevíš, že co? Jdeme se zkazit a potom... Pokorně! Níro, co to je za přihrávku tuto? Tak se to jenom bachta. Pak nemá čas na to. Jdeme dál do sebe! A zabal to, Míro! Jdeme dál do sebe! Dobrý, nech ho. Tu je s autem. Tak si jednou, jednou. Pomůžeme, Ondro! Javi! Pomáhá. A jdeme, jdeme do tahu! Nejo, Honzovi! Dlouho! Lepší! Až tam Beka! Honza, až tam Beka, Davide! Neber toho pod! Honza, nekej ke straně, tak! A Milan je tam zase sám! Kristofe, otoč se! Ven, ven a hrajem! Zkusíme tu sedmičku! Honzo, zbytečný. Ven, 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 kluci.